Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska jsem tu s druhou částí přírůstku, které jsem si pořídila v dubnu. Tak jako první tu mám knížku z nakladatelství, o kterém se teďka hodně mluví, protože to je nové nakladatelství, které se specializuje především na psychotrilery, na trilery, na krimi a na krimisérie. A samozřejmě, že mě tohle nemohlo minout, byla jsem taky zvědavá, protože u všech booktuberů a instagramerů jsem prostě slyšela na toto nakladatelství jenom samou chválu. A když jsem teda zjistila, že oni na svých stránkách mají akci dopravné zdarma a ještě ty knížky mají, myslím, o stovku levnější, myslím si, že za 299 korun, teď si nejsem jistá, abych nekecala, tak jsem toho využila a objednala jsem si jednu knížku na zkoušku. A jedná se o knihu Kruh, která je taková jejich první pilotní knížka, která byla představená, nebo kterou tady můžeme vidět, spoustu lidí už ji četlo. Já jsem teda taky byla zvědavá, jestli to je taková pecka, jak se o ní mluví. O čem to je? Je to příběh rodiny. A ten příběh začíná tím, že rodina jede na dovolenou a manželka nebo maminka prostě kvůli práci nemůže jet s nimi hnedka, takže se domluví, že prostě přijede až si za 2 dny. No a ona, když tam teda dorazí, tak zjistí, že v té chatě nebo v tom domě, kde jako mají mít tu dovolenou, tak tam nikdo není. Manžel s dětmi jsou pryč, je to všechno otevřený, prostě věci tam tak, jak když někdo si jenom odskočí. No a děti jako nikdo tam není, že jo. Takže ona je chvilku hledá, no a potom teda se rozhodne, že se nějak obrátí na policii, nebo prostě začne hledat. No a tím se nám začne roztáčet jako smršť událostí, kde zjistíme prostě, co se stalo a proč a tak a všechno možný. A já se teda přiznám, že už mám tu knížku přečtenou, protože jsem ji četla v rámci barevného čtení, protože je zelená, tak jsem si to hnedka jako využila, takže bych vám o ní víc potom řekla v přečtenu za duben. A myslím si, že ta akce tam pořád trvá na Katu, takže kdybyste si chtěli něco pořídit na zkoušku od nich, tak tam určitě mrkněte. A ještě bych chtěla říct, že minulý týden se mi ozvala paní z Kata právě a nabídla mi spolupráci. Myslím si, že za to vděčím Irence, která mě doporučila. Takže teďka čekám zásilku ještě další knížek z Katu, takže o nich si ještě tady budeme mluvit hodně. Tak, jako druhou knížku, tady mám knížku, kterou jsem si už taky dlouho strašně chtěla pořídit, ale pořád jsem nevěděla, jestli jako jo nebo ne, jestli teda jako jo, nebo jestli mám do toho jít nebo nemám. A pak jsem taky řešila dilema, jestli si ji mám koupit jako knížku nebo jako e-knihu, protože jsem si říkala, že nevím, jestli úplně potřebuji mít jako knížku, ale zase ono to je první díl série, tak jsem si zase říkala, no jo, ale zase když se mi to jako bude líbit, tak zase jako budu chtít mít knížku, že jo. A tak jsem pořád jako přemýšlela, jestli teda co nebo to a nakonec teda jsem si objednala jako knížku a jedná se o knihu Sicilští lvi, Sága rodu Floriu. A je to vlastně knížka o italské bohaté rodině Floriu. A je to teda první díl. Prvně jsem si říkala, že se mi ta obálka moc nelíbí, že by mi stačila i jako e-kniha, ale teď, když ji jako vidím, tak když ji jako držím, tak mi přijde, že je strašně hezká ta obálka. Takže jsem ráda, že jsem si ji nakonec vzala, je teda taky pěkně tlustá a velkolepý i niterný příběh o cestě k bohatství a moci jedné z nejzámožnějších italských rodin, 3 generace cílevědomých, mocichtivých mužů a vzpůrných i odaných žen a jejich vzestup ze skromných poměrů přes budování obchodního impéria a vstup do politiky až na vrchol přísné hierarchie uzavřené sicilské společnosti. Takže je to sicilská rodina, takže to už jako, že jo, samo o sobě je takový jako docela lákavý. Vydala to teda Metafora, já jsem pořád, teda když jsem hledala, kde si ji koupím, tak jsem zjistila, že na Vgradě, na jejich stránkách, protože Metafora patří pod Gradu, tak tam měli akci 30% slevu a dokonce tady tu knížku tam měli jako v mírně poškozených. Tak já jsem jako řešila, jestli si mám koupit jako prostě normálně, nebo si mám koupit mírně poškozenou a ta cena byla tam jako hodně dobrá, jako tím, že byla mírně poškozená, tak jsem si řekla, že to teda risknu a vezmu si teda tu mírně poškozenou, protože byla o polovinu levnější prostě než jako normální ta knížka. A oni ty knížky nejsou zrovna úplně levný, když nejsou žádný akci. A tak jsem ji teda vzala a řekla jsem, že teda budu doufat, jak to teda přijde. A jako
mě třeba vadí, když jsou knížky jako poškozený nebo tak, když přijdou třeba zničený, ale zase beru to, když si vyloženě koupím jako poškozenou, tak prostě beru to, že je poškozená a zase si říkám, že jsem tu knížku třeba zachránila, jakoby. A když ta knížka teda přišla, tak já jsem teda trnula a ona má tady akorát jako takhle trošku odchlíplej ten, jo, tady ten obal, takže to se dá zalepit a úplně jinak ta knížka je krásná a má prostě hřbet úplně dobrý. Jo, a jako prostě nic jí není jinak. Jo, takže vlastně takhle, když se taky je to jenom tady takhle malinko ťuklá, ale víme, jak někdy přijdou knížky, i co si koupíte normálně za plnou cenu poštou a ona fakt je hezká, takže jsem ráda, že jsem si to v Gradě takhle koupila a fakt jsem ráda, no. A jsem ráda, že ji mám a moc se na ní těším, protože je taková letní prostě rodinná sága, že jo, tak to máme rádi. A tady dokonce jsem viděla, že je tady i takhle rodokmen, takže to mě jako baví tady ty knížky, kde je rodokmen a co je taky spletitý a prostě tam hodně postav té rodiny a tak, takže se moc těším na tu ságu. A je to teda první díl. No a protože tam byly slavila teda ta Grada ty narozeniny a byly tam tady ty akce, tak dokonce bylo ke každé objednávce knížka zdarma, což teda jako, že jsem si objednala jednu knížku, tak jsem k tomu dostala, nebo tam byla nabídka, takže jsem si vzala tady tuhle knížku Malé sladké lži. Takže jako úplně, jako jsem koukala, jo, že jako úplně prostě super. A píšel tady bestseller, který získal ocenění debut roku a vítěz literární soutěže. A v anotaci píšou Kate Kinslová, bývalá tatínková holčička, až do dne, kdy svého otce přistihla, jak flirtuje se 17-letou Marianne z sousedství. Když pár dní na to Marianne beze slova zmizí, Katin otec zapírá, že by ji znal. Od té doby se Kate tím tajemstvím užírá a její vztah tahle malá sladká lež navždy poznamená. A 18 let později pracuje Kate jako detektiv u oddělení vražd a jejím nejnovějším případem je zavražděná žena Alice, která byla nalezena nedaleko hospody, již provozuje její otec. Můžou spolu případy Alice a Marianne souviset? Kate začíná vyšetřovat, ale když už se člověk noří do minulosti, zjištění se mu nemusí líbit. Takže to bude zase nějaký prostě super thriller. Zase tam budou nějaký rodinný tajemství, prostě, takže jako... A knížka je krásná, prostě úplně neporušená, prostě všechno. Takže úplně jako perfektní nákup v Gradě. No a potom nám pokračují slevy na Dobrovském, že Dobroblešák pořád jede, takže zase mi to jako nedalo. A já jsem si totiž tady zase třídila tu mou knihovnu vzadu a to tady zrovna není vidět. Poskládala jsem si Odeonky. A poskládala jsem si ty řady podle sebe a mě tam vzniklo, že mám takovou krásnou jako duhu, takže jsem si říkala, že to si musím ještě dokoupit nějaký další, abych to měla ještě víc barevný. Takže jsem si u Dobrovského dobrou vlešáku koupila v akci. Zase další Odeonku, Manžela jsem nezabila, od asi čínské autorky Liu Chenjin, nevím, jak se to čte. A já jsem tady po ty už taky pokukovala dlouho, dokonce jsem ji viděla, že holky někde na Instagramu někdo pořádá společné čtení, myslím Eni čtenářský klub, teď nevím, jestli to říkám dobře. A anotace zní taky dobře, hlavní postavou románu je žena jménem Lotos, vesničánka středního věku, která se bouří proti státnímu aparátu. A taky to v soudním sporu dotáhne až do nejvyšších pater, když jede demonstrovat na náměstí nebeského klidu zrovna ve chvíli, kdy v Pekingu probíhá plenární zasedání celostátního sjezdu strany. Bouří se ne z nějaké politické uvědomělosti, ale protože přišla o manžela. Sama se s ním rozvedla, neboť po druhé otěhotněla a rodina by při druhém dítěti byla postižena sankcemi. Manžel by přišel o práci, napadlo jí tedy, že se rozvedou a až porodí zase se po nějaké době vezmou. Nepočítala však s tím, že si její muž mezi tím najde mladší, a nevrátí se k ní. Začne se tedy soudit. Případ je zamítán a ona to žene výš a výš. Na scéně se objevuje celá škála soudruhů. Všichni se snaží zbavit problému, který představuje. V první polovině románu to dožene až úplně nahoru a vznikne velký skandál, dokonce padne několik pomazaných hlav. V druhé části hrdinka po strachem všech kádrů uvědomí si svou moc a využívá ji vědomě. Stále se chce domoci zrušení rozvodu, aby dokázala svou pravdu. Teď už ji ale nikdo nepodceňuje, naopak ji pravidelně sleduje tajná policie. Na jedné straně absurdní fraška, na druhé straně depresivní obrázek mašinérie státní moci, stranického aparátu a jeho zkorumpovanosti. Takže asi proto je taková červená ta knížka. A tak jsem zvědavá, no. Právě to jako zajímavé. Takže to je jedna Odeonka. A druhá Odeonka, na kterou taky už pokukuju dlouho, je Norma od Sophie Oksanen, protože já jsem si teďka od Sophie Oksanen koupila vlastně tu očistu. Takže ta Norma tam byla za 39 korun, nebo ještě tam, myslím, pořád je, ale nevím, jestli to teďka neskončilo včera.
A zase je to příběh nějaké dívky. Hlavní postavou nového románu Sofie Oksanen je mladá žena Norma, která bydlí v helsinské bohemské čtvrti Kallio. Norma je osamělá, ale její osamělost je víceméně dobrovolná. Jediným blízkým člověkem a zároveň jediným, kdo znal Normino tajemství, byla její matka Anita. Ta údajně spáchala sebevraždu skokem pod metro. Na pohřbu Normu kontaktuje neznámý muž a přesvědčuje ji, aby si s ním ve svém vlastním zájmu promluvila. Norma to nejdříve odmítne, avšak později muže identifikuje. Je to Max Lambert, ex-manžel matčiny nejlepší kamarádky Heleny, toho času chovanky psychiatrické léčebny. Anita začala krátce před smrtí pracovat v kadeřnictví, které patří Lambertovi a jeho současné manželce. O chod kadeřnictví se starají děti Maxe a Heleny. Norma má pocit, že ji někdo sleduje na každém kroku. Lambert a jeho děti od ní něco chtějí, a to tak vehementně, že ji dokonce začnou vydírat. Norma se v tom všem snaží vyznat, sama se pouští do vyšetřování matčiny smrti. No, tak to je taky zajímavé. Já jsem si přečetla jenom tak jako části anotace, takže i toho druhého, takže jako se teď teprve taky dozvídám, co jsem si vlastně koupila, ale jako jo, právě to zajímavé. A zase krásná žlutá, takže se mi tam zase bude hodit do té políčky. No a potom další odelonka do sbírky, teď pro změnu zase do té série klasiků. Takže Alfred de Musset, nevím, jestli se to tak čte, hlavně, že jsem měla ve škole francouzštinu, a zpovědi dítěte svého věku, a to má být nějaký, protože tady zase nepíšou anotace, jako vždycky, to má být nějaký milostný příběh s George Sandovou, ale nevím koho teda. Jako. No to se zase budu muset vygooglit asi, bych zase se trošku vzdělala. No a není ani moc tlustá. A docela mě láká a zase krásná barvička, takže mi to se půjde do mé knihovny. No a poslední knížku, kterou tady mám, ta je taky ještě z toho dobroblešáku a to Patricia Scanlan, nevím, jak se to čte, Patricia Scanlan S láskou tvá, a ta tam byla zase za 39 korun a já tu autorku znám, protože já jsem od ní četla trilogii Město dívek, Město žen, Město života tuším. A sice už jsem to četla, jako když mi bylo asi 20, jako prostě už je to dlouho. Ale mně se strašně ty knížky líbily. A takže když jsem viděla tady, že to je od této autorky a na databázi knih to má asi 80%, nebo kolem 80% hodnocení, takže za 39 korun. Takže si myslím, že to bude taková oddechovka. Píšou tady podmanivý příběh tří žen. Postupně rozplétá síť léta nastrádaných křivd a zamotaných osudů. No. Takže jsou tam tři ženy. Valérie, která se těší, až se vymaní z vlivu despotického otce. Ale sotva se postaví na vlastní nohy, otěhotní a brzy na to zůstane sama. Potom její dcery Briony a Tessy, upjaté a přehnaně starostlivé matky, Valerína partnera a babičky Briony. Ta v dospělosti dlouho po smrti svého otce začne pátrat po tom, proč se s prarodiči z otcovy strany nesměla stýkat. Postupně se rozpletá síť léta nastřádaných křivd a zamotaných osudů. Jednu chvíli se všechno zdá být krásné a dokonalé, ale pak otočíte list a životy postav jsou v troskách. Neštěstí se podepíše na rodinných stazích, které pokřiví lži tajnosti a neochota odpouštět. Takže na to se taky těším a vím, že toto je sázka na jistotu, že to bude určitě dobrý, prostě taková oddechovka. No a pak, kdybyste se někdo divili, proč tu nemám listopad, jakože všichni kupují listopad a samozřejmě i já jsem si předobjednala listopad, tak vám ještě musím říct, že jsem trošku naštvaná na BookTok, protože jsem si objednala listopad už před prodeji, abych ho samozřejmě měla hned, když vyjde. A společně jsem s ním jsem si ještě vzala dvě knížky, kterou jednu jsem chtěla číst do barevného čtení a ještě jednu, prostě dvě knížky, ještě ty vám ukážu, až přijdou, jestli přijdou. No a stala se ta věc, že ve čtvrtek vyšel, 15. vyšel listopad, nebo 14. nebo 15. prostě ve čtvrtek, v pátek jsem tady měla balíček z BookTuku, tak jsem si říkala, ty jsou dobří, jako prostě jsou rychlí, super. No jenom v balíčku sice byl listopad, ale k němu ještě další dvě knížky, které jsem si neobjednala. A ty, co jsem si objednala, tak tam zase nebyly ty další. No takže jsem to jako začala řešit teda na BookTuku a volala jsem tam teda hnedka, paní teda byla příjemná, slečná. A je teda dokonce, myslím si, znám jako z internetu, takhle prostě podle jména. A jako jo, že pošlo kurýra, všechno se vymění, prostě super, pošlo, že se mi ozvou z reklamačního oddělení, pošlo prostě, že mám poslat ten formulář, všechno, tak jsem to všechno udělala. No a nic. Tak jsem tam volala, takže to bylo v pátek, v pondělí jsem tam odpoledne volala, co teda bude, jestli to teda jako aspoň pošlou ten formulář, protože jako aby se domluvili na tu přepravu, na tu vrácení. Takže pán mi jako trošku arrogantně řekl, že na to mají měsíc.
na vyřízení reklamace, tak jsem jako byla to taková, jsem říkala, jako to mi chcete říct, že na to budu čekat měsíc, jako prostě, to jsem si to objednala před prodejem, abych na to čekala měsíc, no to je jako prostě, se nedá nic dělat, no. Takže za týden poslali teda slavnostní kuriéra a teď teda už týden zase na to čekám a včera teda poslali zprávu mi na mail, že teda jim ten balíček dorazil a že budou teda teďka, teda to bude jako postupovat jako zase nová objednávka nebo prostě tak nějak. Takže to teď teda předávají jako nějak jako na, tu, na ten výdej a takže tak no. Jako poslali mi teda, musím říct, že mi teda poslali voucher na 100 jako omluvu, takže tím to jako trošku odčinili, ale jako byla jsem z toho taková jako to no, byla jsem z toho taková trošku jako otrávená, protože zrovna ten BookTok je takový dobrý, že já u něj nejvíc nakupuju, protože mají super ceny. A tak jako to no, jako chápu, že se to stane, že prostě toho měli asi hodně, protože všichni čekali na tu Mornsteinovou, ale zrovna kdyby to jako bylo něco jiného, tak mi to tak nevadí, jak prostě ta Mornsteinová, protože že jo, jako no, tak čekáme na ně všichni netrpělivě, takže to mě trošku rozladilo, ale tak jako snad už to do týdne, aspoň takže po 3 týdnech možná už to budu mít, nebo tak no, tak to nevadí taky jako. Ale aby jsme neskončili jako tak negativně, takže musím pochválit ještě knihy Dobrovský a knižní klub, protože u nich jsem si objednávala ve středu ještě nějaké knížky, protože jak Jasmínka začala číst jako dcera, tak jsem mi tam objednávala nějaké young adultovky a u obou jsem to teda objednávala ve středu dopoledne a ve čtvrtek dopoledne jsem tady měla balík z pošty, nebo jako od nich poštou, a odpoledne jsem měla v zásilkovně, takže jako to jsem úplně zase koukala, že jsou fakt jako rychlí a prostě jako takže ti zase byli mega super rychlí. Takže ty jako chválím za dodání a všechno bylo v pořádku. Ty si zase nechám na příště, ať vám mám zase ukazovat. Tak to by bylo ode mě dneska všechno. Napište mi, co jste si pořídili vy, jestli něco z toho znáte, co jsem vám tady ukazovala, jak se máte, co čtete. Jestli se vám moje videa líbí, tak budu ráda, když mi dáte třeba odběr, nebo like, nebo napíšete zprávu. Jsem ráda za všechno, mějte se krásně, čtěte a ahoj.